Často od vás dostáváme otázku, jestli jsou naše žehličky na pleť skutečně účinné. Jednoznačná odpověď je ano, jsou účinné. Ale nejprve vám vysvětlíme mechanismus, jak fungují, pak je budete vnímat jinak. Nejen jako prostředek, jak vypadat mladší, ale jako pomocníka, díky kterému můžete zlepšit kvalitu pleti a stimulovat metabolické funkce kožních buněk, pokud jsou vychýleny od normálu, a zlepšit jejich fungování do takové míry, do jaké to stav povoluje. Pokožka má v průběhu času tendenci ztrácet pružnost i objem, což vede k tvorbě linek, vrásek, záhybů a ochablosti způsobené uvolněním tkání. Žehličky na pleť jsou ideální pro oddálení právě těchto procesů, udržení a zlepšení vaší přirozené struktury pokožky v dlouhodobém horizontu. Se žehličkou na pleť získáte ideálního průvodce krásou. Investice do těchto přístrojů je investicí do vlastního kolagenu, pomáhajícímu vám zachovat mladistvý vzhled a navíc v pohodlí domova. Naše společnost Kingray se věnuje prodeji kosmetických přístrojů již od roku 2010 a od té doby se držíme v čele inovací v oblasti krásy. Byli jsme prvními, kdo přivezl na Slovensko a Česko žehličky na pleť, v době, kdy je ještě nikdo neznal a než se staly hitem. Pravidelně k nám přicházejí vzorky různých kosmetických přístrojů, které testujeme a vybíráme pro vás jen to nejlepší. V naší nabídce naleznete nejen žehličky na pleť, ale také široký sortiment kosmetických výrobků, vhodných pro každou věkovou kategorii a rozpočet. U nás si vyberete jen nejlepší produkty pro svoji krásu. Je pravda, že na trhu najdete řadu alternativ. Avšak my jsme testovali většinu z nich a do naší nabídky jsme zařadili jen ty, které splnily naše přísná kritéria. Neustále sledujeme kvalitu, funkčnost a pohodlí používání přístrojů. Nechceme mít rozsáhlý sortiment, ale upřednostňujeme kvalitu nad kvantitou. Sledujeme trh a inovace. Výrobci nás už oslovují sami, ale my se snažíme nabídnout vám jen to nejkvalitnější. Přístroje pro domácí použití sice nejsou tak výkonné jako profesionální přístroje používané v kosmetických salonech, které stojí 10 000 korun. Pokud je však používáte pravidelně, každý druhý den, výsledky se kumulují. Když se pracuje s pokožkou pravidelně, výsledky jsou trvalejší. Každým ošetřením aktivujete a stimulujete kožní buňky, jejich regenerační a detoxikační procesy na pravidelné bázi. Výsledkem je dlouhodobé zpomalení stárnutí kožních buněk, vypnutí a omlazení tkáně a zlepšení vzhledu. Mnohé funkce našich přístrojů se používají také při léčbě různých onemocnění. Rozdíl ale je, že s jiným výkonem a intenzitou. Proto pokud máte například úraz, možná vám doporučí elektroléčbu nebo světelnou terapii. Kosmetické přístroje jsou malým pomocníkem, který dokáže velké věci v dlouhodobém horizontu. Cílí na pokožku, zlepšují její kvalitu, pevnost a zdraví. Jejich výhodou je, že se mohou používat často a opakovaně. Jelikož se jejich účinky kumulují, postupně se vyrovnávají krásným, plnohodnotným účinkům profi přístroje. Od roku 2007 spolupracujeme s německým výrobcem kosmetiky nejvyšší kvality, která je také mimořádně vhodná pod žehličky na pleť. Na stránce Hyaluron-Kosmetika.cz naleznete celý náš sortiment kosmetických přístrojů, značky Beauty BioWave, Lift Me a celý sortiment kosmetických přípravků značky Devi a Velmax. Ultrazvuk využívá vysokofrekvenční zvukové vlny k vytvoření tepelné energie v pokožce. Spouští napnutí, lifting a omlazení. Zvyšuje produkci kolagenu, který pomáhá zpevnit pokožku a snižuje ochabnutí nebo vrásky. Vyvolává také mikromasáž, která uvolňuje toxiny a zlepšuje prokrvení a pružnost. Soustředěná energie radiofrekvence proniká do pokožky a stimuluje buňky, aby produkovaly více kolagenu a elastinu. Výsledkem ošetření je jasnější a rovnoměrnější tón pleti. Urychluje také buněčnou výměnu, takže pokožka je časem pevnější. Elektrostimulace svalů, známá jako EMS, je procedura, která využívá mikroproud ke stimulaci svalu, aby byl silnější, pevnější a štíhlejší. U mikroproudových žehliček se pracuje s pokožkou a svalovou částí obličeje stejně, jako když pravidelně cvičíte obličejovou jógu nebo chodíte do posilovny. Je to trénink svalstva pod pokožkou, čímž se spalují také tuky. Opakováním se spaluje tuk lépe a pokožka je napnutější. Ošetření galvanikou používá proud s nízkou intenzitou pro transport látek do kůže. Ovlivňuje buněčnou úroveň pokožky na základě principu, že podobné náboje se navzájem odpuzují a opačné se přitahují. Galvanický proud proudící od hlavice směrem ven pomáhá otevírat pory a extrahovat nečistoty z hlubších vrstev. Proud proudící od hlavice směrem do pokožky pomáhá naopak vnášet výživné látky do jejich hlubších vrstev. Nízkofrekvenční masáž se účinky liší od ultrazvuku, ale může fungovat současně s ním. Pomáhá snižovat napětí v pokožce a spojovacích tkáních. Uvolňuje cévy
a krev se tak snáze dostává do všech kapilár pokožky. Dodá pleti zdravý lesk, protože krev bude proudit snáze, čímž se zlepšuje její tón a barva. LED světlo přináší úžasné vlastnosti. Zelené a žluté světlo ošetřuje nerovnoměrnou barvu pleti, zatímco červené světlo stimuluje produkci kolagenu a elastinu, pomáhajíc zmírnit stárnutí pleti. Fototerapie má pozitivní vliv na buňky, přičemž modré světlo dezinfikuje a červené světlo stimuluje buňky k produkci energie v mitochondriích, což napomáhá regeneraci tkání a zlepšuje krevní oběh. Funkce infra proniká hlouběji do pokožky než červené světlo a energizuje tkáně. Zlepšuje tak krevní oběh a okysličení buněk, stimuluje uvolňování toxických odpadů pro zdravý a zářivý lesk. Zlepšuje celkovou jasnost pleti, tón, texturu a odolnost. Děkujeme vám, že jste si prohlédli náš videoklip o žehličkách na pleť. Doufáme, že vás jednotlivé funkce našich přístrojů zaujaly. Vybrali jste si ten správný přístroj, který bude pro vás nejvhodnější? Která z funkcí vás zaujala nejvíc? Pokud máte nějaké dotazy, neváhejte se nás zeptat v komentářích nebo navštivte naši webovou stránku hyaluronkosmetika.cz.